Se se dorozumívají. Dobré? Dobré, dobré. Dobré. Já jsem parol nad tím, když jsem měl kapky na brýlí, začal mít, takže bude kapky i tu. Aha, jedem rovnou? Okay, já si to jo. To je dobrý úst, to už si možná vytlačila i znova. I teď. Dobrý, no. Tyhle, vidím úplně hovno. Jo, no je to takový,